Já vás dnes vítám u dalšího videa a od té doby, než bude Windows 10 úplně jak, jakože ona je in dnešní době, jo, strašně Windows 10, že vše někteří si to vyzkoušeli už, někteří se poradí i mých videí, někteří se vracejí zpět na Windows 7, třeba jako já, ale já tu desítku ještě chci nějak využít, dokud je zdarma, takže proto dělám i toto video a dělám toto video proto, abych vám ukázal, jak se na ten Windows 10 můžete váš počítač upgradeovat, jak to můžete udělat i vy, abyste měli obraz. Nevím ještě, jak si ten plán podařil, ale měl by se mi podařit, protože to dělám ve VirtualBoxu, ale taky by to mělo splnit, protože přístup k USBčkám to má a nějaký přístup určitě tam půjde nastavit, nebo aspoň ke sdíleným složkám, jak já tady mám teď sdílenou složku, kterou budu pracovat. A doufám, že mi to pomůže vytvořit ten obraz, kde už bude ta licence, aby to fungovalo jako zdarma, nebo když to udělám recovery. Sice to budu ovladat, že jo, VirtualBoxu, že tu mám prvky pro hosta nainstalované, že to bude jakože ovladače pro VirtualBox, ale myslím, že to půjde použít. Takže budete akorát si muset doinstalovat potom ovladač, když bych z toho udělal nějaký obraz. Pokud to dám na flashku, tak já si teď nebudu jistý, jestli to bude chtít po mně klíč nebo ne, jestli ta licence už bude jakoby zakoupena, ten Windows se zdarma. A tak můžeme to vyzkoušet, budeme se postupně tom prodělávat, bude to místo video muset mít více častí, tato část je taková úvodní, protože tam se to docela dlouho, ta desítka stahuje. A já tady nebudu chtít být, že už ráno taky mám svoji nějakou práci a už tady nebudu chtít u toho sedět, že to přerušovat to video a znovu abych tady seděl do 5 do rána, že kdy už prakticky pomalu stávám, že a chystám se do práce, takže to tady určitě ne a proto to rozdělím do více části, ať to v klidu další den stáhne a jak ty soubory připravené, tak budeme potom pokračovat v tom upgradeu. Takže já jsem tu vytvořil sdílenou složku, samozřejmě tady mám, já si to teda skopíruju, že to je lepší, u nás to bude asi, to bude lepší nezdílené, jestli si to všecko, já potřebuji teda Media Creator, který budeme potřebovat, to nám do té nové složky, kterou jsem to vytvořil, a tento poznámkový blok, no. V tom poznámkovém bloku je soubor, teda odkaz, na který, v tom můžu zvětšit, zkusit, jo, to bude lepší, já vám to trošku zvětším. Bude i pod videem, že? Abyste to museli ručně opisovat. Je software, na který si můžete stáhnout ten Simlink. Teda ne Simlink, kecám. Simlink byl program a ty disky. Ten Media Creator, jo? Já mám 64 bitový, můžete si vybrat. A je to soubor pro to, jak tady já mám na tým normálním počítači, ne na VirtualBoxu, to stáhnout si Windows 10. To až po nějakých aktualizací a já tady nehodlám stahovat 5 giga od Microsoftu nějakých aktualizací, to bych tady s tím mojím internetem byl opravdu, tady bych to stahoval fakt jako týden, takže to opravdu ne. Tak jsem přímo ten Media Creator, fakt to půjde i bez tady těch aktualizací těch service packů, když service pack 1 bych měl nějakou aktualizaci stahle, ale můžete to vyzkoušet, takže budeme potřebovat toto, jo, ten odkaz a stáhneme si tento soubor. Já ho teda zkusím otevřít a uvidíme, co nám to oznámí, jestli to je připravené. Přijete bez service packu a ještě jsem chtěl ten systém upgradeovat na profesionál, přijete Home Premium, jako z originálního toho, já mám ještě klíč, s kterým to upgradeu na profesionál. Jo, tak můžu si to aspoň ukázat, stejně to stahovat dneska nebudu, takže si aspoň pro vás na příště připravím licenci, kde on musí být vlastně aktivovaný, takže to teď nepůjde. Já si to teda pozastavím, aktivuju si Windows a budeme hned pokračovat tím průvodcem toho softwaru. Tak já vás vítám zpět, Windows mám nyní aktivovaný, mám tam licenci, takže se můžeme pustit do toho. To už si VirtualBox, měl by vám klíči fungovat, který máte normálně v tomto počítači, ono by se to nemělo zase
na dvou počítačích tak hádat, mě to vyzkoušet nějakým způsobem. No a potom nějaký starším počítači tu já tu aktivaci dělal radši samozřejmě. Já jsem koupoval grafiku. Si grafiku jsem si kupoval, já jsem to nechtěl pustit z té sítě. A nechal jsem staré ovladače a problémy nebyly jakoby žádné. Takže ono by to mělo úplně v pohodě. Pohodě jít. A to všechno musím teď zavřít, protože jsem to otevřel jenom z té sítě a asi nejsem jistý. Teďkom jak to. Ze sítě to nechci. Super, takže to znova. Ze sítě to není tak stabilní, nedoporučuji, já se vždycky radši všechno skopíruju do lokálního počítače. Upravovat tento počítač, do vytvořit víte jiný, takže potom budu potřebovat si, nebo udělám ten recovery, nějaký disk. Kdyby to mělo jít, ono to nemá nějak hodně velké, takže si píšel na flashku nebo nějaký USB, spíš hard disk, nějaký malý. Možná ten recovery obraz plus recovery DVD, nevím jak to tam Windows 10, jestli bude mít lepší možnosti. Bude i na flashku nějaký větší ten obraz, nebo nějaké externí zařízení teda. Na jako větší flash, protože tady to chtělo minimální hard disk 32 GB, takže ono to bude dlouho stahovat, jak vidím, takže 32 GB mi to doporučilo. Dal jsem 64 verzi, takže 2 GB RAMky, prakticky to má stejné požadavky na hardware, jakoby Windows 7, jenom větší asi hard disk to chce, myslím 64, taky to má nějakých 20 GB je úplné minimum jakoby pro systém. Že ono to po mně chtělo 32 jako počáteční velikost, 32 GB, či volných ještě no 19,5. Takže jste mi SDDčko, že 32 GB, tak to máte úplně asi to minimum, co tam pro tu desítku je třeba jako mít, abych doporučil víc, je, tak já mám SDD disk 120 GB a vedou se tam i ty programy, i nějaká ta drobná hra. No a že to bude teďkom stahovat, což znamená, že to asi udělám zítra, že dneska bych se toho asi jakoby nedočkal. Nechám to na zítřek. Takže to ten program budete potřebovat. Dnes to spustím, začne stahovat. A zítra si probereme ty další operace. Bude to takový, jakoby takový seriál. Zítra příště uvidíme, jak podle času mi to vyjde. Takže tohle je pro dnešek všecko, děkuji vám za vaši pozornost, těšte se na druhý díl, kde budeme pokračovat a možná vyjde i čas na vytvoření toho DVDčka a toho recovery a další bude prohlídka, nějaké nastavení si můžeme projít, udělám z toho, jak říkám, takový seriál, takže tohle je taková úvodní díl, takže se můžete těšit na druhý díl tohoto této instalace.